od nás, ten ty škola je bratr Matěj. Oba dva už jsou poměrně známí herci, přestože jsou ještě mladí. A Kateřina Kosová hrála šikovou Luženku. Zdeněk Svěrák je můj tatínek. Vypravěč. Vypravěč. A já jsem měl jsme zpěrák. Věděli, že vypravěč by nám dobře ty pohádky lepil. Mohl by udělat přechody mezi nimi. Ale když už bylo roztočeno, tak kameraman Smutný, aspoň tak mi to Honza zmočil, přišel nápad, že je škoda, když už tam starý Svěrák mluví, aby se tam neobjevil v obraze. Původně měl být jenom mimo obraz hovořit, vypravěč. No a tak jsme přemýšleli, za koho bych tam měl jako vyprávět, a přišli jsme na ten, myslím, šťastný nápad. Můj nápad to nebyl. To byl, myslím, Honzův nápad, že by to byl malíř, který tu pohádkovou knížku píše ozdobným písmem a kreslí tam obrázky a přitom vypráví, o čem to je.